Zdravím vás u nového videa ze hry MotoGP 24, ve kterém nás dneska čeká pokračování v probíhající sezóně kariéry v kategorii Moto Trojek. No a ta šňůra zámořských závodů nekončí, ba naopak máme před sebou s tímto závodem ještě dvě velké ceny. No a tou dnešní je právě velká cena v thajském Buriramu. Než se ale pustíme do samotného závodu, tak bych rád na úvod řekl to, co jsem na konci toho minulého závodu nezmínil, jelikož jsem si to vůbec neuvědomil. No a je to poměrně zásadní informace, neboť po tom vítězství na australském Phillip Islandu jsem si definitivně upevnil prvenství v šampionátu, a to tedy znamená, že už mi nikdo v této sezóně nemůže to první místo vzít a mám tak tedy titul na svém účtě, což je velikánská paráda. Ivan Ortola před tím dnešním závodem na mě ztrácí 85 bodů, no a když si to tak vezmeme, tak pokud bych v těch zbývajících třech závodech nestartoval a Ivan Ortola by je naopak dokázal všechny tři ovládnout, tak by si tento španělský závodník z týmu MT Helmets připsal 75 bodů, což by znamenalo, že by mu to stále nestačilo a ten bod bodový rozestup mezi mnou a Ortolou by tam byl 10-bodový, takže opravdu už mě nikdo a nic nemůže ohrozit a titul mám zařízen a můžu se z něho tak radovat a ten zbytek sezóny už můžu dojet v pohodovém tempu, ale samozřejmě to neznamená to, že bych nechtěl zajíždět i nadále kvalitní výsledky. Takže tohle tedy bylo všechno na úvod, chtěl jsem vám tuto poměrně podstatnou informaci, kterou jsem si po tom závodě na australském Phillip Islandu, který byl tak dramatický, ani neuvědomil. No ale nyní už se pojďme věnovat tomu, jak bude probíhat závod v thajském Changu. Velmi vyrovnanou kvalifikaci na okruhu v thajském Changu zvládl nejlépe španělský jezdec z týmu Akiho Aya Jose Antonio Rueda, který si v této sezóně, co se kvalifikací týče, počíná velice dobře. Vždyť tento závodník skončil na pole positionu například i v tom minulém závodě, který sel na australském Phillip Islandu. Colin Fayer, ten si svoje umístění z Austrálie také zopakoval. Tento nizozemský závodník z týmu Petera Etla na stroji Husqvarna obsadil v kvalifikaci pozici druhou a doplní tak Ruedu v první řadě. V krátkém prostřihu jsme tam také mohli vidět švýcarského nováčka této sezóny Noaha Detwillera, který obsadil pozici 20. No a tady už se díváme i na mě. Kvalifikace se mi povedla celkem dobře. Na prvního Ruedu jsem ztratil pouhých 184 tisícin, takže velice vyrovnaná záležitost, co se týče té top pětky. No a konkrétně tedy odstartuji z pozice páté, což je prostředek druhé řady. Takže takto tedy dopadla kvalifikace, no a uvidíme, jak se bude vyvíjet samotný závod. Poté, co se červená světla zasnou, devátá velká cena této sezóny bude odstartována a bohužel start jsem neměl úplně nejlepší, za to Joel Kelso a také Tatsuki Suzuki neodjeli vůbec špatně a to samé můžeme říci i o Ruedovi a hlavně Holgádovi, který startoval z pozice čtvrté, no a do první zatáčky se dokázal natlačit na místo druhé, takže Holgádův start byl excelentní a teď to vypadá, že španělský závodník z týmu RVho Poncharela bude vytvářet tlak do zatáčky číslo 3 na Joseho Antonia Ruedu, ale nakonec tomu tak není. Rueda svoji první pozici udržel a naopak já jsem zaútočil na zmiňovaného Daniela Holgáda, měl jsem skvělé brzdy do té nejprudší zatáčky, kterou nám tento okruh v thajském Changu, na kterém se jezdí od roku 2018, nabízí. Nyní velice nepříjemná rychlá zatáčka číslo 4, do které jsem dokázal předjet Joseho Antonia Ruedu a v tuto chvíli tedy vedu celé startovní pole, ovšem otázkou je na jak dlouho, protože jsem zachyboval v zatáčce číslo 5 a Rueda se v zatáčce číslo 6 vrací zpět na pozici první, nicméně ani toto netrvalo příliš dlouho a na výjezdu ze sedmé zatáčky jsem se před španělského jezdce s číslem 99 opět dokázal dostat. Holgado je na místě třetím, čtvrtý je poté Colin Fayer, pátou příčku drží David Alonso před šestým Joelem Kelsem, sedmý je Shabby Zurutuza a na osmé pozici je před tímto závodem druhý
muž celkového pořadí, což tedy znamená Ivan Ortola z týmu MT Helmet. Teďka jsem měl veliké problémy v té poslední pravotočivé zatáčce a využívá toho dvojice Španělů Jose Antonio Rueda, ale také Daniel Holgado. Nicméně do první zatáčky jsem měl velice kvalitní brzdy a dokázal jsem si tu první příčku pohlídat, ovšem kdo si to nedokázal pohlídat, tak to je týmový kolega Daniela Holgada z týmu GasGas, Jacob Rollstone, jenže spadl a bohužel v závodě už vůbec nepokračuje. Takže tento nováček z Austrálie je venku ze hry, podobně jako Stefano Nepa, takže těch odstoupení a pádů máme v krátkém časovém sledu poměrně hodně a po Rollstoneovi je to i zkušený italský jezdec z týmu MTA Level Up, který šachovnicový prapor v tomto závodě neuvidí. No ale já bych upozornil v tuto chvíli na skvělou jízdu Daniela Holgada a také Davida Alonza, nicméně tady jsem měl velikánské problémy při průjezdu tou sedmou zatáčkou, kterou jsem katoval po těch vnitřních obrubnících a příliš se mi to nevyplatilo a Holgado teďka zaútočil do zatáčky číslo 8, ovšem pozor, tady jsem zase vjel příliš na vnitřek a potom obrubníku jsem měl celkem velké problémy, abych to všechno dokázal ustát. To přední kolo se mi tam začalo pomalu, ale jistě zavírat. Naštěstí to pro mě dopadlo dobře a udržel jsem se v sedle své Hondy z týmu Mirka Čekýnyho. Teďka tady máme i hodně track limit warningů pro jezdce. Byl to tuším Ortola, byl to Fire a také Joshua Votli. Tito tři závodníci byli napomínáni za to, že porušují limity tratě. Nyní se mi opět vůbec nepodařila projet ta první zatáčka tak, jak bych si představoval. Naopak Joel Esteban zajel velice dobré kolo, které mělo hodnotu minutu 43 vteřin a 203 tisícin k tomu. No a Joel Esteban je v tuto chvíli tedy držitelem nejrychlejšího času dosavadního průběhu této velké ceny v tajském Čangu. Alonso na pozici druhé, Rueda je třetí, Holgado teďka trošičku klesl na pozici čtvrtou, pátý je Fire, šestý Kelso, sedmý Zurutuza a osmý Ortola. Tam se poté nic moc nemění, takže jedinou tou menší změnou v tuto chvíli je to, že Daniel Holgado se z druhé pozice propadl na místo Bramborové. Jinak ta skupinka zůstává stále celkem kompaktní a to pořadí se v ní až tolik nemění. Teďka jsem si dokázal polovině třetího kola vytvořit nepatrný náskok nad Davidem Alonzem, který padá. No tak to je pro Alonza velikánská smůla a tímto pádem se mu velice výrazně vzdaluje celkové druhé místo v hodnocení šampionátu. No tak to je pro tohoto kolumbijského jezdce z týmu Aspara Martinez velikánská nepříjemnost a zbytek sezóny bude už pro Alonza velice složitý v tom, aby se dostal na tu celkovou druhou pozici. No ale co se nám to teďka děje? Padá i Daniel Holgado. No tak to je neuvěřitelné. Mezitím zajíždím nejrychlejší čas v dosavadním průběhu této velké ceny. Minuta 42 vteřin 786 tisícin a na druhém místě po těchto všech patálích najednou Joel Kelso z Austrálie. Tak tento jezdec s číslem 66 prožívá velice dobrý závod a poměrně nečekaně se tam Joel Kelso z ničeho nic objevil na té stříbrné pozici, využil těch problémů, které tam měl David Alonso a také Daniel Holgado, no ale teďka k ním přibývá i Jose Antonio Rueda, no tak to už snad není ani možné, všichni favorité z toho čela závodu nám padají, tak to je velice zajímavý průběh velké ceny a na druhou pozici se dostal Shabby Zurutuza, týmový kolega Joseho Antonia Ruedy, což je nováček této sezóny, v realitě se Zurutuzovi zatím příliš nedaří, nicméně zde ve virtuálním prostředí prožívá v tento okamžik naprosto bravůrně velkou cenu a drží se na pozici v tuto chvíli už třetí, protože na něho úspěšně dokázal zaútočit Ivan Ortola. No a na třetím sektoru nám opět vlaje žlutá vlajka. Byl tam také výjezd Yamanaki. No a podívejme se na to. Svítí nám tady další pády, do kterých byli namočeni Colin Fire, Tachakorn Buasri a také Angel Piqueras. No tak to je zcela zatím nejvíce
padající velká cena, protože tolik pádů jsme zatím v této sezóně v jednotlivém závodě určitě neviděli. Yamanaka během krátkého časového sledu dostává druhý warning před porušováním limitů tratě, takže tento japonský jezdec z týmu MT Helmets bude muset být ve zbytku závodu velice obezřetný na to, aby se nedopouštěl těchto chyb. No a v tuto chvíli se nám celkem ta top osmička proměnila, jelikož velcí favorité, což byl konkrétně Daniel Holgado, David Alonso, José Antonio Rueda, Colin Fire, tak všichni tito čtyři borci nám odpadli. Z té špičky tam zůstal, můžeme říci, pouze Ivan Ortola, který tam svádí souboj se svým krajanem Shabby Zurutuzou. Zatím je Ortola v tuto chvíli méně úspěšnějším z této dvojce a Zurutuza se před něho opět dokázal dostat. Čtvrtou pozici drží Joel Kelso, no ale pozor, padá i Ortola, tak to je opravdu už snad nemožné. Ivan Ortola také padá a když jsem ještě před pár vteřinami říkal, že to je jeden z těch velkých favoritů, kteří se drží na čele závodu, tak už to rozhodně neplatí. Ortola je také na zemi a to tedy znamená, že Zurutuza drží v poklidu druhé místo před třetím Kelsem, čtvrtý je Joel Esteban, který v jednu chvíli držel dokonce i nejrychlejší kolo v této velké ceně, takže tento nováček z týmu Aspara Martinez si při thajské Grand Prix počíná naprosto fantasticky. Pátý tam je poté David Muñoz, šestý Tatsuki Suzuki. Na pozici sedmé máme mého týmového kolegu z týmu Rivacolt Snipers Mateja Berteleho. No a osmou příčku drží Adrian Fernandez z týmu Leopard. No tak to je velice zajímavý vývoj tohoto závodu, co se týče těch bojů o pozici druhou a dále, jelikož já jsem si vytvořil velikánský náskok, který v tuto chvíli činí 4 vteřiny a 5 desetin. Ta druhá polovina sezóny mi vychází naprosto fantasticky. Stále jedu na tu adaptivní obtížnost, ale přemýšlím, že na sezónu Moto dvojek si to možná zkusím nastavit tak, jak jsem byl zvyklý v minulosti, což znamená na ty jednotlivá procenta, jelikož se mi zdá, že v těch posledních závodech jsem až příliš dominantní. Uvidíme také, jak to poté bude v kategorii Moto dvojek, no ale v tuto chvíli začínám mít nad svými soupeři celkem nadvládu, co se týče těch posledních závodů. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá za mnou. Tam se svádí teďka velký souboj o pozici čtvrtou mezi zkušeným Japoncem Suzukim a velice nepříjemným a dravým jezdcem, kterým je David Muñoz. Ten ale v tuto chvíli tu bitvu o čtvrtou příčku se Suzukim prohrává. Votli ten dostává další napomenutí za porušování traťových limitů. To samé můžeme říci i o Lukovi Lunetovi a Danielu Holgádovi. Tito dva jezdci si také v tuto chvíli připsali další čárečku za porušování traťových limitů. No a máme tady další pád, to už je snad minimálně desátá havárie v této velké ceně, takže z pády se opravdu v tomto závodě roztrhl pytel více než dost. No ale teď už tady máme průjezd prostorem startu a cíle a můžeme klidem říci, že si dojíždím pro své šesté sezónní vítězství. No a na druhém místě je nakonec David Muñoz. Tak to by mě zajímalo, co se tam v těch posledních okamžicích závodu muselo dít, protože Muñoz byl ještě na pozici páté nějakých šest zatáček před koncem závodu a nyní je dokonce na místě druhém. Tak to byl exkluzivní závěr závodu v podání Davida Muñoze. No a na třetí příčce dojel Shabby Zurutuza, což je pro něj nejlepší výsledek této sezóny a musí být také více než spokojen. Čtvrté místo nakonec bere Joel Esteban, pátý končí Tatsuki Suzuki, šestý dojel Joel Kelso, který dlouho držel pódiové umístění, ale nakonec se musel sklonit před svým týmovým kolegou a také dalšími jezdci, takže pro Kelsa šestá pozice s tím určitě nebude úplně tak nadšený, protože to pro něho vypadalo, jak jsem již říkal, o poznání lépe.
7. končí Joshua Watley, který už v realitě na trati v kategorii Moto 3 nefiguruje. Watley ale s tímto závodem zde může být velice spokojen. 8. Mateo Bertele, který si dojel pro svůj nejlepší sezónní výsledek. 9. končí Filippo Farioli, 10. uzavřelé Ricardo Rossi, 11. místo bere Scott Ogden, 12. je Luca Luneta, 13. Adrian Fernandez, který dostal dokonce long lap, takže Fernandez ty limity tratě porušoval opravdu hodně, no a v posledním kole dostal trest dlouhého kola, který už si nestihl odbít a poté tedy dostal 3-vteřinovou penalizaci, která ho odsunula až na to 13. místo, jinak by to bylo pro Fernandéze o poznání veselejší. 14. nakonec dojíždí Ivan Ortola, takže tento španělský závodník bere alespoň 2 body po tom jeho pádu, no a 15. místo drží Rusej Yamanaka, který tak získal ten poslední jeden bod. Pojďme se také podívat, jak to dopadlo s ostatními jezdci, kteří se obvykle pohybují na těch předních místech, a výjimkou tomu nebyl ani tento závod, nicméně těch pádů tam bylo neskutečně hodně a právě i Daniel Holgado o tom může říci své. Tento Španěl obsadil nakonec pozici 17. No a Colin Fire společně s Ruedou a Davidem Alonzem ti vůbec nedojeli a závod tak nedokončili. Takže to tedy byl velice zajímavý závod, co se týče jízdy těch jezdců, kteří obvykle bývají na předních pozicích, ale tentokrát tomu tak nebylo, jelikož tu celou špičku postihly pády. V celkovém hodnocení šampionátu jsem si po dnešku výrazně navýšil náskok, ale jak už jsem říkal v samotném úvodu videa, může mi to být úplně v uvozovkách jedno, protože titul jsem měl zajištěný už před touto velkou cenou, takže teďka jsem si jenom utvrdil tu svoji formu a pozici favorita a náskok jsem navýšil nad Ivanem Ortolou už dokonce na 108 bodů. Třetí je David Alonso, který ztrácí na Ortolu 3 body, na 4. místo se po dnešku dostal Joel Kelso, no a 5. místo drží Colin Fire. V celkovém hodnocení šampionátu týmu došlo k jedné změně, co se týče té top trojky. Já společně s Matejem Bertelem stále držíme první pozici s 234 body, na druhém místě tým Akiho Aya, no a na třetí příčku se po dnešku dostal tým Boe Motorsports, který před tímto závodem figuroval dokonce až na pozici 5., ale díky dneska velice dobrému výsledku zejména Davida Muñoze, který získal 20 bodů, ale také Joel Kelso přispěl dnes body 10, takže 30 bodů po dnešku Boe Motorsports má v kapse a těchto 30 bodů jim zajistilo zisk třetí pozice, když tento tým má tedy 149 bodů, ale ještě to nebudou mít vůbec jednoduché, protože tým Aspara Martinéze je za tímto týmem vzdálen o pouhé 3 body a tým Liquimoli Husqvarna Intact GP není také příliš daleko, konkrétně je tam rozdíl 15 bodů, takže v tomto ohledu bude ještě velice zajímavá bitva, kdo nakonec z těchto tří týmů skončí na tom celkovém třetím místě. Takže takto tedy probíhal na pády velice bohatý závod v thajském Čangu. Pokud jste si toto video užili, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, popřípadě odběrem. No a u dalšího závodu, který se pojede opět na asijské půdě, tentokrát v malajském Sepangu, zatím čau.